všichni, jdeme nahoru. To dáte, jo. Kristina Havířová a Adam Havíř. Takže ahoj všichni, já vás vítám u mýho prvního videa, který jsem natočila a sestříhala a doufám, že se vám bude líbit. A teďka jsme teda v tělocvičně, kde nám dávají startové čísla. Už ho mám, jsem 4053. Upřímně se nepřipadám jakoby moc prostě připravená, ale už se celkem těším. A taky nám k tomu dali nějakou kapsičku proteinovou, akorát, že je to pomerančová příchuť a nevím, jestli mě to bude úplně chutnat, takže to dám asi možná tátovi nebo Adámkovi. Takže teďka jsme teda zjistili, že ty naše cedule jsou šedý, až na tátovi, což nás teda dost naštvalo. Bych chtěla mít taky modrou. To je jaký rozdíl mezi proteinem a energetickým tělem. Tohle ti doplní energii při běhu, proteinky nedoplní okamžitě energii, že jo? No, běžíme těch 5 kilometrů, tak je pravda, že potřebuji. Tady jsme šli teda na rozcvičku, cesta byla dlouhá, tak kilometr a půl, ale protože jsme měli dost času, tak jsme šli teda celkem dost pomalu. Potom jsme se ale museli ještě znovu vracet z toho důvodu, že jsme se vlastně chtěli ještě nasvačit a dát si batohy do skřínky. Tak běžci už se shromažďují. Jo, je to klíčový typ. Zhromažďují, ne promašťují. No, za chvíli začne rozcvička. Robot třeba bude dělat rozcvičku. Tady ten pán, co má ten Hlavní soupravy mikrofon. si užili dnešní den. Mě nedělali rozcvičku holku, to bylo teda něco lepší. To je ano. A kde jsou ty, co to dělají? To jsou oni tam. Co? A kde jsou ty lidi, co to dělají? No tady ti dva chlapí jsem pochopil. Aha, Ty holky byly hezčí minulý to rok. je ano. On mi ukazuje to gesto, jako jestli půjde cvičit, nebo jestli bude běžet. A to hustý, kdyby běhal, že? Představ si, kdyby tě předběhl robot, jaká by to byla To se potupka. nestalo. On mi dělá místo. A nakráčíme před vás, tímto samozřejmě všichni zdravíme. Jste tady, ahoj! Jdeme kolem nahoru. A my se odběhneme hlavně ruce, jo? Je, Olička. Ještě hodně! Tam vzadu taky to zlepšete! Rozhýbej ty kyčle pořádně. Opatrně, nekoupejte všechny kolem sebe. 6-7. Už to vidím, výborně. Vůbec se to nebojte, protože fanoušci budou potřebovat ty ruce. Chci vás slyšet, natrhnujte si ty ruce, protože budeme tleskat. Jak budeme tleskat všem závodníkům, co dneska poběží. A pojďme ruce nahoru! Konec jsme se teda rozhodli, že si necháme věci tady ve skřínkách a bereme si s sebou jenom Adámek mobil. My chceme potom vlastně natočit, tak jakoby dobíháme. Budete mít tady a já budu mít jenom hodinky. A teďka ještě teda jíme, Adámek má banán. A já mám prostě pečený tvaroh, ale to já nesmím to asi celý, protože je to obrovský. Ale dali jsme si to teď, protože když poběžíme tak za 2 hodiny, jakoby, aby jsme neměli plný břicho. Takže Adámek teďka ještě jí. To je tátova domácí pletinka. Ona je úplně o dost lepší než z obchodu. Ona je úplně nadýchaná. A dívejte. Squish. Squish. Army. Asi jde taky běhat. Tady můžete vidět kostýmy, které byly v Arabelle. Nevím tak, kdo byl toto. Ale tady je ta královna. Jana Brychová.
ten kostým je starý jak já, představte si to. Hustý. Ten kostým je Adamku starý, skoro 50 let. To byla celkem malá ta herečka, že? Nebyla strašně štíhonká teda. To je. Tady je teda Arabella. Tak tady je její kostým. Tam je ten prsten. A tady můžete vidět teda prsten. Hustý. Tady tento kostým měl teda Rudborák. Ten si úplně pamatuju. Tyjo, ten byl malý. že? Jaký měl úzký pás, On byl úplně malinký. ale úplně štíhonký. Mm. Princezna Xena. Víš, která to byla, ne? Jo. Ale to byla celkem vysoká. Tady ta, kde je ta výstava, tak to je, myslím, vysoká škola a to tady ta hezký. A chci vám jenom ukázat, že tady tyto pití, co tady jsou, já jsem měla to s tou řepou, to řepovo, jahodovou, banánový a je to mega dobrý, jakože je to fakt dobrý strašně. Je to mega. A protože tady teda byl filmový festival, tak tady jsem vám natočila ještě klapky, které tady můžete vidět. Keca, to jsem natočil já. Já. Já už budu stát u tebe, protože očividně mám nějaký zpomalený mobil. Takže se budu řídit podle tvých hodinek, které jsou napojené na satelity NASA a jsou zcela přesné. Dámy a páni, motivační hudba. Normálně mám husinu teď. Až se mi chce trošku běžet sváva. Ne, nechce, včera jsem končil ve 4 ráno, moc se mi nechce, ale vám přeju hodně štěstí. Vy jste určitě nahecovaní. Bobe, kolik nám chybí? 30 vteřin. Přátelé, za 30 vteřin startuje festivalová pětka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Běžte! Mezitím Nikča Vraťová, Vlastak Krajčan, Lukáš Kurek. Do toho! Adámku, makej! To dáte! Jo! Justina Havířová a Adam Havíř. Já vás vyfotím. To je úplně super. Já vás vyfotím. Polovina festivalu, přátelé. Toto letí 3,5 dne ze 7. Takže samozřejmě toho času. Tady je teda autogramy. A podporuje také studentské filmové projekty. A to... Takže teďka jsme teda v Ubu. Já tady tento obchod úplně miluju, protože tady mají strašně dobrý saláty a já jsem si teda dala, vám to potom ukážu, až mi to přinesou, ono to za chvilku zapípá. A mám teda nějaký pokeball, nevím jak se to čte, s kuřetem, avokádem a tak. A řekněte ale to, koho jsme teďka viděli. Viděli jsme toho vlastně herce z Harryho Pottera, vedoucího ředitele té školy, Krůl. Takže vám potom dáme do vlogu fotku, jak jsme se s ním fotili, že? No. To je hustý, že my vždycky, když potkáme někoho takového, tak je to úplně náhodou, že? A jak se ti teda to běželo? My už jsme teda doběhli a já jsem to nenatáčela, Dneska protože... špatně, protože jsme se málo vyspali, takže dneska to byla bída. Kolik stávala? Já jsem... Ve 4. Takže já vlastně o 4:45 asi. I když mě ten běh celkem nabil, jakože už nejsem tolik unavená.
To je možná tím, že jsem běžela v té druhé zóně, ne? Asi no. A ty jsi běžel v jakém? To nevím. Takže už mi to tady donesli, takhle to vypadá. Upřímně se tady čeká, když to bylo tak drahý, že tam toho bude víc, ale jako je to dobrý, je tady kuře, řepa, rýže, avokádo, nějaký semínka. Už jsme teda v autě, tady strašný vedro. A zhodli jsme se na tom, že bude příště lepší, aby jsme tady přespali, protože jsme stávali strašně brzo, tak jsme unavení.